Čínsko. Počkej, počkej. Tak já? Teď můžeš. Tak já. Když mám to takhle. Oui. Nebo to můžu mluvit, ale... Za chvíli si dáme Ne, bradu. už jsem dábou. Já dostanu. Ale má tam ještě auto. Co jste viděl? A já budu dostávat myškám na silnici auta. Jo. Proč budeš přistávat na silnici letadlem auta? Sváně. Aby tě práskli, jo? No, ano. To pak zabiju. Říkám, že mám super nos a to má to letadlo. Musíš se dát. Výrva, kočkám. Výrvám letadlem. Co to je za letadlo? To je bláznivý letadlo. Hej, tady už můžu hrát. Ne. Jak si taky takhle. Nedávej mi pusu. Jo, jsme tam. Je to tam pomalu jako snad. A teď jde na mě. Pozor, pozor. Já tak chci. Děkuji, čas. Pojď, co máš? Tak dá také už si to nechat. Ještě dá pokrásat. Jo. Jsem se uprnul. Jo. Mě nezajímá bubě. Aspoň nevede. Tak, to je banáček. Ty to nesmí. Kde? O. To je jako Petrasa. Už jsem dostat, že se ozval motor. A se dostal na letiště.
Hej! Už to tahle strana dobré. To je velká. Ty dáš mi mobil. Aby to tam hodit, asi by tam O, má novej? Ne, asi. Starý. Protože když měl si nové. Počkáš tam mobil? Ale nemůžu to. No tak, ten dopí. To by jsem dostal do vody. Kolik to by jsem dostal do vody. To se stalo v vodní letadlo, ale já to nechci. Aspoň. Normálně. Počkej. Můžeš mi. Ty kros, ale co natáčím? Ne, na ty velké, jak je ten velký. Ne, hodně velký. Oddelný, takhle. Jo, tady ten. Tak jo. Halo. Co spadnu? Jsem si dá kinder vajíčko, tete. Ale to si bere říčko, říkáme taky říčka. Malá. Jo. Mám si ho Ale jíste dobře s tím, dobře. Mám si to nechat, nebo si to necháš? To se to nehaj. Co nechceš, jak to vám nebudu. Že než proč, žádný svých tlustej. To je zdravý vitamin bonbon. Ten neexistují zdraví bonbony. Končím. Neexistují vůbec. Jo. No. Existují. Neexistují. Jsou asi sladký. Tak jak může... Tak Sladký, ale na své. co? Tak to nedá smysl.
To dělá asi v Americe. Dělají u nás. Ale Amerika je dobrá. A mají dělají nový letadlo. Já to vůbec nevím. Co? Není. Teď to má hezký město New York a tam má velikánský město hodně. A má mega městy. Velký planinák, hodně největší na světě. Tak dobrý. Nakecám. Oj, ne, jsem to spadnu. Co to je vlastně? Protože to hlavně. Co jsme psali? Jsem vyšla na kotu. Trošku. To světlo má moje babička. Jo. Tohle Tady ta světele má moje babička. se kupíruje. Ona nekopíruje, když má tohle stejné světlo. Sestra. Tam budu dostávat. Propojí budu. Kde ta šipka? Tady je šipka, tak jdu do té šipky. A nepadám na. No jo. A můžu být ještě na terase. Co? Můžu být na terase. Já bych byl na terase. Ne, Tak si vysednu na terase, ne? ale až dodělám tam úkol. Ven jako do terasy ven. Až dáš úkoly, tak půjdeš ještě za mnou ven. No, Tak si to teď ne, Co? no. Ty si to chceš udělat za chvíli? Jo. Ty krása, to je hodně dobrý. Ale Minka mi koupila popit Rona. A komu to má zhnívat? Co to je? Co? No tady je takový. A dej mi to. Konečky, fuj, ty vydáváš jídlo na moji nohu. No jim asi. To prostě dal na gauč a jít na gauči. A co ještě může ještě někdo tam dát chlupy se mnou? Dát ti dám někdo chlupy. Ty jíš chlupy. Fuj, jsi prase. Já nejím chlupy. Co? Vidíš ty brýle? No, jo, Tak je to byl. babičko. Jo, babička umřela. Už se metrlej. Tvoje. Aspoň máme ještě jednoho babičku. Mám dvě babičky. Že jsem měl hodně babičku na školy. 10 jsem myslel. 10 a... Nevím, ale pak už umřeli mrtví, tak už mám babičku jen dědu. Ale ne, pupí. Padá. Pak tomu dám písničku. No dobrou. Ne teda na bezpečný, jak to letadlo spadne.